Vítám vás u dalšího povídání u piva s Pantátou Výčepním. Je mi velkou ctí přivítat mého dalšího hosta, MMA fightera Matouše Kohouta. Ahoj Matouši, vítám tě. Ahoj, taky. Tu ten podcast nebo toto povídání vzniklo v době, kdy se nesměl do hospod, jenom abys věděl na začátek vlastně, co tě dneska čeká, protože je to jako nepřipravený. A já vždycky na začátek dám slovo tomu hostovi, tady je tvoje kamera a můžeš říct cokoliv smysluplného nebo nějaký pozdrav prostě fanouškům, kteří se na to budou dívat. Takže kamera tvoje. No tak já vím, o co jde, protože jsem to pak sledoval, když byla pandemie, takže jsem moc rád, že jsem tady a že nám bude hlavně chutnat. Tak na zdraví. Na zdraví. To je krásný, když máme hosta, který ví, o co jde, že jde hlavně o to pivo. Tak. Já teda na začátek pro hosty, kteří to budou sledovat, nebo pro lidi, kteří to budou sledovat, musím říct, že jsem absolutní MMA analfabet, vůbec se v tom nevyznám, nebo teď jsem si možná něco jako načet a následoval díky tomu, že jsem věděl, že mě čeká povídání s tebou a doufám, že mi to trošku objasníš a do toho zápasnického světa já trošku prozřu. Vždycky na začátek úplně první otázku, kterou dávám těm lidem nebo těm mým hostům, tak jak se jim líbí prostor Jelena. Dneska se výjimečně natáčíme trošku v jiném prostoru. Sám jsem byl překvapený, že si vůbec ten prostor tady neznal, nevěděl. Je to de facto bývalá ředitelská kancelář ředitele té banky, která tady původně byla. Jak se ti líbí Jelen jako prostor? Tak já už jsem tady několikrát byl, takže já tady ten prostor mám rád a jak říkáš, já jsem byl sám překvapený, že tady ještě něco nahoře něco je. Zašívárna taková. No, tak aspoň vím a když tak se ozvu, abych se tady zašel taky na nějaký svůj privátní večírek u piva. Určitě bude ale, nějaká takže já Jelena mám rád, mně se hrozně líbí, ten, jak je to velký taky vzdušný prostor. A celkově ty, na mě vždycky ty starý budovy nebo i ty pivnice a takhle, mě to jako má strašný kouzlo, takže mě to strašně líbí. Takže otázka, když jsme se vlastně my dva poznali, jestli si vzpomeneš, naše první setkání bylo určitě v Jelenovi, je to pár měsíců zpátky, když jsme se vlastně domluvili tu ten podcast díky našemu číšníkovi, který MMA sleduje a byl rád, že jsem se začal chodit, takže je krásný, že jsme si naše první setkání odbyli tady. Než se pustíme do ankety, kde já ti dám na výběr jedno nebo druhý, tak se tě zeptám, jak ses vůbec jakoby dostal k tomu zápasu nebo k tomu boji. Já jsem si to samozřejmě přečet, asi spousta lidí už to ví, zná, ale zaujalo mě, že to bylo přes bráchu? Že je to tak, no. Jo. Nebo ono to byla taková souhra jakoby všech možných náhod zrovna v jednom čase, kdy vlastně samozřejmě starší brácha, takže já jsem byl hodně šikanovaný, že on měl 6 let a zrovna nedávno, teď jsme se nějak, protože brácha bydlí v Austrálii, tak jsme si psali a vzpomínali jsme na to, jak jsme prostě plivali, my jsme měli v jednom pokoji patra a plivali jsme na sebe a jeho to pak už nebavilo, tak přeběh na druhou stranu, začal mě řezat a já jsem samozřejmě byl ten, kdo prohrával. Pak byla druhá věc, že já jsem já už jsem byl na Gimplu a byl tam jeden Rusák, Ukrajina, nevím, teď, a teď nechci, aby to vyznělo nějak blbě, když je ta válka, tak aby... Někdo z východu? Kterou národnost bych jako naštval, ale někdo z východu a ten dělal nějaký bojový sport, no a samozřejmě mě neměl rád, nevím proč, a říká, jednou do mě strčil a říká, tak ve 3 před školou. No a jak říkám, no tak jo, no tak dobrý, dostal jsem přes budku, říkám, no tak to nemůže být a... To byla zrovna doba, kdy začínala televize stream a šlo tam Peklo s Landou. To vlastně on pomáhal vlastně díky bojovým sportům, tak pomáhal pár klukům bojovým sportem k tomu, aby se jako napravili. A mě to hrozně zaujalo a začal jsem právě chodit do toho Hanumanu, ve kterém se to natáčelo. Takže do toho gymu, jako tam nebude? Tak, přesně tak. A konkrétně s Danem se spotkal nebo ne? Ne. S Danem se teda znám, ale to bylo až jako pár let na to. Jasně, nebylo to, že by se zapojil? Ne. Zapojil jsem se jakoby k tomu tréninku a protože on tam shodou na okolností chodil, jak jeden můj kamarád, tak jsem se k němu připojil, ale pak ty cesty samozřejmě se jakoby rozdělili, že já jsem šel pak do jiný tělocvičny a tak, no. Ale začalo to tím, že se takhle to sešlo a začínal jsem vlastně s tajským boxem. Jasný, to je krásný. A někdo z rodiny, nějaký sportovec jako vrcholový, jako třeba? No právě vůbec. U nás, nikdo. Ne. Brácha, to byl jako spíš
takový poflakováč a alkoholik. A vlastně... Tak to máš po něm? No. Můj táta, to je taky většinou alkoholik, máma, ta nedělala taky nikdy nic. A to začíná pěkně ten náš podcast, člověče. Měla ráda večírky taky, takže jako vůbec nevím, kde se to ve mě jako vzalo. Aha, aha. A ty máš taky rád večírky, ale? Tak, nebo čím jsem starší, tím to jako víc omezu. Jo. Já si pamatuju, že když jsem první titul vyhrál, tak jsem dokázal ho oslavit prostě do 4 do rána a někde na diskotéce jsem prostě pařil a jako úplně... Tak já myslím, že když je jakoby ta událost velká, když jako se to jako zaslouží... Ale, no, ale třeba teď já nevydržím takhle dlouho. Teď vlastně teď byl, teď jak jsem měl ten poslední zápas, tak úplně vyšlo to výborně, dostal jsem výkon večera a dal jsem si 3 panáky s kamarádama a díky posunu času jsem skončil ve 4, ale jak by byly 3, a než jsem se dostal... To je nuda, vole. No a než jsem se právě dostal jakoby z těch tiskovek a tohle, tak byla půlnoc, takže já byl 3 hodiny a už jsem to měl plný zuby, takže jsem šel spát. Tak ono s tím úspěchem je to spojený, ne? Jako kor teďko to vaše odvětví je strašně moc populární, strašně moc sledovaný. Jak je jako, čím myslíš, že to je? Jako, proč to je? Myslíš, že jako... Tam za to jako může to... Lidi chtějí vidět krev, nebo? To nevím, ale myslím si, že tam jako samozřejmě za tím úspěchem stojí Conor McGregor a Ronda Rousey v té Americe. U nás to samozřejmě Carlos Vemola, to už tady zná každý i vlastně byl nějaký hlas, nebo kde on to byl, že jo, tam už je Bohdalová, už ví, kde Vemola, takže se takhle jako všechno pospojovalo. Tak jestli už ví Bohdalová, kde Vemola, jinak by mohla Jiřinka tady taky seděla, takže sedíš asi na tom místě, kde byla ona. Tak. Ale no, takže jako už i prostě takovýhle generace vědí vlastně, kde je Carlos Vemola a vlastně co dělá. Takže ten úspěch vlastně i pro mě je díky jako vlastně němu, že je to takhle sledovaný tady v Čechách. Jasně. Super. Hele, tak jsme si dali takový ten lehký úvod a teďko přejdeme k takový té mini anketě, jak jsem říkal, kde já ti budu dávat na výběr, nemusíš říct striktně A nebo B, klidně to rozviň, jestli jsi viděl nějaký ty moje podcasty nebo nějaký ty díly, tak asi víš, o co jde. A klasická první otázka, pivo nebo víno? Ty obojí. Ale jako radši jdu na pivo, ale třeba teď jsem byl v Itálii, a užíval jsem se fakt týden, že jsem jako ochutnával ty vína a vlastně jako to mě bavilo teď. Jo. A jaký tam piješ, bílý nebo červený? V Itálii spíš červený asi, ne? No, já jsem právě ochutnal bílý, dobrý, a pak mi právě známí psali, jako hele, musíš ochutnat tuhle odrůdu. Dal jsem si náhodou, Le Grain, jestli to říkám dobře. To, já nejsem zase takový vinař. A to bylo fakt super. Legado, ne? Ne. Le Grain? Bylo to jako ze severní Itálie, aha, přímo nějaká odrůda a ta byla fakt, teda, to bylo super. Takže jsi našel deko i ve vínečku. No, takže teď zkoušel. Ale právě já už jsem ale třeba přestal pít tvrdý. Od té doby, co jsem narodila dcera, tak nepiju tvrdý. Jako maximálně, když někomu narodí? Tak, nějak... jenom jako, že jsem jako panáčka, tohle, ale že už byly ty doby, že jsem šel na Morgan s kolou a pil to celý večer, tak to už nemám. Tak to si postoupil, vole, víš, to ty vrcholoví sportovci mají, že pak jako odbourají to, vlastně zapíjejí nějaký jako úspěchy a slavy a pak najednou řekl, ale přesně, ale už je to tak, že teďkom vlastně můj kamarád Kuba Švart zapíjel dceru a bylo to, že jsme byli na pivu a pili jsme hrušku k tomu, že si člověk dal jako tu hrušku na zdraví a tím to jako končil, a ještě dobrou hrušku, už to nebyl, přesně si dáš tenhle ten špatný rum prostě, no. Jasně, chápu. A zadlejš okolou. Hladinka nebo šnit? Šnit. To je, a proč? Já ani nevím, jsi ale... Jsi žíznej chlapík, tak by ne, to ne, ale já třeba jsem začínal s malýma pivama, protože mně přijde, že těch malých vypiju stejně jako velký, takže jako pro svůj pocit piju jakoby, že vím, že to mi piju trošku míň. Jo, takhle. A že si psychicky řeknu, že jsem toho tolik nevypil. Teď by mě docela zajímalo, jestli to tak je, nebo jestli by si dal třeba ty hladinky aspoň voluje víň, jako víš. Jako. No, neskoušel jsem to ještě, ale myslím si, že by to bylo, že to fakt nějak vychází. Že jako třeba vypiju přesně 6 šnitů a že bych dal těch 6 velkých. No, jasně, rozumím. Takže pro tvůj pocit jenom, jako, že tak. Si říkáš, je to fajn. Ale i mě jako šnit mě baví, no. Takže jasně, jako... jasně, rozumím. Když se zeptám, ležáky nebo speciály, baví tě jakoby i ty nové věci, ty IPy, APy, Ale a tak dále, anebo opravdu jako ležák? Já jako ležák,
protože mě u to je náš speciál... kamarád společný, právě ten číšník, jak tě tady obsluhuje, tak, to je David Ležák, takže to je jasný, že volíme Davida. ale mě jako baví ty speciály, jenomže mě právě, já mám hrozně rád jako Matušku, já se můžu zmínit. No jete, hele, jo. Bav se tady o čem. Takže já strašně mě baví jako Matuška, ale blbý je, že já vždycky si, jak to jako pak člověk namíchá, tak já se nepamatuju ani třeba, jak se dostanu domů. Jo, jo. Takže jako mě to hrozně zbombí, jak to má prostě ty volty jako vysoko. Tak... Je to hodně zrádný, no. No, tak... Jako prostě ty speciály jsou spíš na to, jako fakt si dát jedno na chuť a to ty tak, neumíš. Ne, to právě, tak to ne, protože to... někam pak přijdu a vidím jeden, druhý, třetí, čtvrtý, jak to člověk ochutná, a pak tam už se už do toho, no. A pak zjistí, že to je 17 a tak dále, no. A ty kyseláči, ty jsou ještě nejvíc. Já si pamatuju, já jsem právě přesně, já jsem byl na, jak byl svatý Martin, tak jsem šel na husu a tam byl svatomartinský Matuška. A říkám, to jasně, jak mi to dejte. A prý, to je nějaká 16. A to je dobrý, to moc nedává, vypil jsem jich 6 a nevím, jak jsem se dostal domů. No, jako 16, že to nedává, tak to není úplně špatný. Tak, ale upozornili na to, že to je 16, jo? Upozorně a řekli mi, že to moc nedává. To mi řekli. To no, mi řekla, nemůžeš říct to, čemu. No, nechal jsem se nachytat. Jasný. Vím, že máš rád masa. Jseš masový určitě, že jo? A dám ti na výběr dva druhy mas a možná by bylo dobrý, jestli dokážeš popsat, co to je za část toho masa. Jo? Ribeye anebo sirloin? Ribeye, tak to je vysoký roštěnec a sirloin je nízký. Dobře, a co ty bys si jako objednal? Co tebe baví jako víc? Já jsem začal, sirloin mě strašně začal chutnat, s tím jsem začínal, ale pak jsem ochutnal ribeye a hlavně tomahawk a to mě baví u té kosti. Mm-hmm. Takže teď už jedu ribeye. Takže tomahawk. Mm-hmm. Tomahawk, jasný, to je úplně jasná volba. A právě to bylo, když jsem, protože já mám bráchu tady v Austrálii a tam jsem právě začal s masem a já si právě pamatuju, že tam jsem měl poprvé jako tomahawk a ten byl fakt takovýhle, že to byla ta obrovská kost, takovýhle maso na tom. A prostě potřebuješ tam mít tu kost. A tam, no a tam jsem jako, tam jsem měl poprvé a od té doby jako miluji to grilování a všechno okolo. No. Mám to tam potom na povídání, ale jsem rád, že jsme tohle zmínili. A když teda úpravu chceš medium nebo rare nebo well nebo jaký? Jel jsem medium rare, ale už jsem se naučil, ale už mi začalo chutnat prostě to rare. Jo? Že jako čím je to syrovější, tím je to lepší. Myslíš, že to je spojený s tím tvým zápasnictvím nebo ne? Ne, to ne. To se podle mě ta chuť dělat to dělá. Jo. Hmm. A ono zase, když je to ten tomahawk u té kosti, tak potom i ta chuť té kosti je taková, je to jiný. No, prostě. Ale jak říká, co mi právě v tom líbí Zdeněk Porajch, který vlastně říká, že když už ta kráva zažila jednou smrt, proč má zažívat po druhý, když to propečete? Jo, to je hezký, to je pravda. No. Hodně často jezdíš do Thajska, nebo tvoje oblíbená destinace je Thajsko a to se vyznačuje takový, nebo vůbec ta Asie se vyznačuje dvojím kořením, který je specifický, a dám ti na výběr koriandr anebo chili? Obojí. A koriandr hned z fleku, jako ti chutnal? Nebo jsi na něj zvykl? Ne, chutnal. Koriandr já se kupuji tady a dávám se jako do jídla. Jo? Protože to rozděluje fakt jako ten národ na dvě poloviny. Někomu to vůbec nechutná, někdo to miluje. Třeba mě to chutná, mě to baví naopak ještě, když je to třeba v tom fočku, jako když se to ještě rozvolí víc a to, tak je to fajn, ale třeba moje paní na to vůbec nemůže, protože jí to připomíná jako to mejdlo a nechutné. To je tak to vůbec. Jako takže kdybys dostal třeba na výběr nějaký omáčky k masu, třeba koňaková omáčka nebo chimichurri, kde vlastně je to koření, tak co by si volil? Já mám chimichurri jako rád, takže já jdu chimichurri, no, k masu. Tak vidíš, skvělý. Já jsem se vzal manželku, jako jednou jsem se chtěl taky vytáhnout, že říkám, pojď na steak, tak jako jsem vydal ten steak a fakt jako spokojená, protože tady kluci to dělají jako skvěle na tom grillu. No a jako si k tomu mám dát omáčku a servis, jasně, chimichurri, no ale ten koriandr. Takže jako tam prostě jsme trošku pohořeli. Fajn. Když jedeš do toho Thajska a dáváš si tam ty jídla, co tě baví víc, nudle nebo rejže? Nudle vlastně, no. Teď, když nad tím přemýšlím, chvíli jsem se přemýšlel, ale já to mám rozdělený taky půl na půl, protože vlastně pad thai je klasika, to zná každý. A pak jsou ještě jedny, ale jo, soja sauce se to nějak jmenuje, že jo, nudle jako sojový omáčce. Tady vím, že v Čechách to má jako bangkokský nudle, se to jmenuje v té jedné restauraci. A
ale miluju Mansovan curry. To mám rád, to je z reží, takže jsem tak jako půl na půl. No. A máš tady někde nějakou fakt jako restauraci, nebo kam bys doporučil, pozval naše sledující, kde jako fakt si pochutnáš a připomíná ti to opravdu jako autenticky to Thajsko? No, my jsme chodili v Celetný Modrý zub a tam vím, že vařili Tajci, že tam byli fakt Tajci, že jsem se bavil právě s Prozním, protože jsem ho hrozně rádi, já jsem zabral za manželku, ty tam začal taky chutnat. A v té době právě chci do Thajska, protože tam taky nebyla se mnou, ale... Jo, ty jsi ještě nevzal manželku do Thajska, jo? Ona se bojí lítat. Aha. Já bych jí vzal, ale ona se právě bojí lítat a nedoletí. Pro ní jako Dubaj byl strop a teď ona, když si představí, že měl letět ještě jednou vlastně tolik, tak, tak řekla, že ne. Tak uspávat. Ale teďko, no, to já jsem jí říkal, ale ona, že ne, ale teďko vlastně už... Je taková nalomená, že bych chtěl jet, no. Že jsem tam vzal právě i dceru, ale tam všichni jako na rodinu dovolenou. Skvělý, paráda. Vajíčka, jako takový klasický. Uděláš si radši omeletu nebo míchačku? Normálně míchaný vejce, po čem bys si sahnul? Omeletu jako, když si ji připravuju a mám na to čas, tak ji dělám jako rád. Ale samozřejmě většinou dělám míchaný, protože to je rychlovka, no. A pro tebe jako, že bys ale si to fakt musím říct, teda teďkon jsem dělal. Podle Pavaly jsem dělal ty míchaný vajíčka, kam se dává lučina na závěr, nebo prostě ten, jak to říkají, cream cheese. A ty byly super. Byly teda, že se fakt museli dělat dlouho, ale jak byly dobrý, ty byly fakt dobrý. Tak, ale bylo to na takže dlouho. Jako vajíčka máš rád? Vajíčka jo. Jo, všeobecně jako fakt. A pro vás dobrá strava asi ne, jako, že, jo, že to je fajnový. Proto jsem tam zařadil a jako když budeš mít dobře udělanou omeletu a víš, že si jakoby, máš čas a budeš si na tom dávat záležet, tak ti chutná. Jo, stejný. Udělám se jako rád, ty si udělám. A dáváš do ní třeba zeleninu nebo nějakou uzeninu nebo čistě jenom vaječnou? Jo, dělám šunka sýr tam dávám doma. Skvělý. Ovoce nebo zelenina? To já si jedu víc zeleninu. Jo? Já jsem hodně nevím, že to loupát a tohle, takže já to radši nakrájím a udělám se salát. Takže kdyby ti jakoby manželka nachystala prostě jablíčko na kraj, banánek a tohle. No, jako, to jsem takhle, já jsem jedl ovoce doma, když mi ho vždycky připravila máma. Jak jsem se taky ti to dělali rodiče, no, jasně, že jako na měsíčky dát, nachystat a pak jako... Pak jsem byl dobrý. Tak mám stejně, já vždycky koupím domů ovoce a pak jsem naštvaný, že to vyhazu, nikdo se to nevšimne, ale v momentě, kdy to jako nakrájíš, načistíš, tak to tam všichni jedou. A jedeš, no, a najednou je prázdná místa, takže... To je jako pomelo. To je úplně skvělý. No, já miluju pomelo, ale já bych se ho nekoupil, no, protože bych se nechtěl loupat. To je strašný, to máš pravdu, to je dokonalé. A proto je baví v Thajsku, tam ho prodáváš ho voloupaný, tak tam ho jim furt. Jako fakt, jo? No. To je dobrý, tam je všechno voloupaný, tam dostaneš ananas, nakrájený, všechno, bez toho. Očištěný. Tak to je dobrý business plán, viď? Jako prodávat už nachystaný. A je pravda, že jako teď jsme se shodli na tom, že vlastně máme oba stejný, jako, že by to byl dobrý business plán, prodávat už nachystaný ovoce, no, prostě ke snědění, no, tak super. Kafe nebo čaj? Určitě kafe. Marťasku, dáme si pivo asi a já teda nebudu Matouše trápit hladinkama, ať se klidně proběhne náš servis a dáme si šnita a hladinku, ať to trošku ocejpá. No, já jsem kafovej. Kafovej, jo? Kafe. Já čaj, nevím, jestli jsem línej, ale nějak jsem se k tomu nepropracoval, takže já jedu kafe. A třeba v Thajsku, když bys ti nabídli ten jejich čaj, jakoby vůbec fakt jako radši kafe, jo? Dám si kafe. A jako máš víc kafí denně, nebo jo. Ráno je to startér, večer před jako spaním, není to startér, ne, to mi nedělá problém, nedělám to problém před spaním, ale ráno je to spíš už takový zvyk, ale jako teď jsem měl třeba, že jsem prostě neobdobý, že jsem se ho nedal prostě po té snídani, ale prostě mám to jako jakoby prostě zvyk. Rituál. No, že se prostě dám. Dáváte si kafe třeba s paní jako s manželkou? Ne, ráno? To ne. Ne? A hlavně ona pije dnes kafe, nebo jak se jmenuje, to zalejvaný ten hnus, který se nedá pít, takže to si to ty máš jako opravdu jakoby rituál nějaký kafovej, nebo? Ne, to zase jako ne úplně, ale mám jako doma, mám překapávač a dělám si překapávání kafe, ale už jsem se jako prostě taky propracoval k tomu, že si jdu prostě pro nějakou jako výběrovou kávu. A... Takže máš svoji oblíbenou značku, kterou prostě jedeš? Oblíbenou ne, zase jsem v tom, že testuju a zkouším a rád ochutnávám. Takže... A takže dokážeš poznat, jako který kafe podle tebe nebo tvojí chuti vyhovuje a ty rozdíly jsou patrný, jo? Máš to takhle. Okay. Kafe černý nebo bílý, dáváš si mlíko do kafe vůbec, nebo vůbec? To je to ono, co ještě říkám, že ono se zaleje. Mančelka si zaleje to kafe a ještě do toho naleje půl litr mlíka. Říkám, tak
proč jako tomu říkáš, že si dáváš kafe, když si dáváš jako kakao s příchutí kávy. Jasný, jasný, chápu, chápu. Takže za mě jako nepatří ani cukr, já se nedávám ani cukr. Takže čistě normálně klasický. Černý, jasný, černý kafe. Fajn. Teď jsme skončili de facto jakoby tu gastro stránku a půjdeme teďkonc přes to soutěživý nebo tvojí disciplínu vlastně. Brazilské jiu-jitsu anebo zápas? Co tě baví víc, jako že by ses na to podíval nebo jsi to i zkusil? No, v jiu-jitsu mám nějaký zápasy, takže to jako jsem s tím v pohodě, ale mám asi radši tento zápasení, mm-hmm. protože je to prostě, začíná to v tom postoji. Mm-hmm. Není to přesně jako, že člověk se musí dostat na tu zem a tam ještě něco dělat, jasně. Ale je to o tom, že člověk ho dá na tu zem. No. Jo, takže tebe baví jakoby být v postoji a pak teprve, jak se to vyvine. Jo? Teď nevím, jestli to přečtu dobře, nebo ne, tak to je ten striker Lester, klasický, anebo grappler? Jo. Tak co je tvoje? No, striker, jako, tak jo. Tím, že jsem takový začínal s tím thai boxem, tak já jsem prostě postojový. No. Aha. Je, jakoby, sám si jako zmiňoval, že ze začátku to vůbec nebralo, nebo co jsem si jako naposlouchal nějaký ty podcasty, a pak si jako do toho trošku pronik a víš, že v tom máš jako tu slabou stránku a to tě motivuje to víc jet, takže jako jedeš to, jako držíš to víc? Ne, už jakoby měl jsem období, kdy jsem to tu zem dělal víc, ale tím pádem jsem jako ubíral si ten svůj postoj. Jasně, takže jsi jako fixoval. Oslaboval tu svoji silnou stránku. Tak, a teď už jsem to dal jako si myslím, že na dobrou... Vyvážil jsem to. Že jsem to přesně vyvážil a hlavně už si věřím na té zemi, že už to nemusím tolik pilovat. A je to pak vidět v těch zápasech. No, ale furt jakoby, když ti... Ale jedu všechno, jedu prostě... Člověk to musí brát, že to vlastně to MMA je prostě desetiboj a když by přesně v deseti boji někdo uměl jenom běhat, tak nevyhraje žádný ten závod. Jasný, to mě jakoby, to na druhou stranu, já jsme se tady schod s někým, co se dneska potkal, že zrovna MMA jako není úplně moje doména, můj šálek kávy a díky tomu, že jsem se jako naposlouchával nějaký věci s tebou a nakoukával nějaký zápas, jak jsem do toho jako trošku začal vidět a je to opravdu jakoby velká univerzálnost vlastně všech těch bojových sportů. No, přesně tak. To je to, proč ty si vlastně odešel asi od toho thajského boxu k tomu MMA, ne? No, ono to vlastně bylo taky, že mě to strašně chytlo v tu dobu, a začneme bavit se určitě jako něco novýho. Ale já už jsem neměl tolik těch zápasů v tom thajském boxu, protože trošku to upadlo tady. Mm-hmm. Teď se to samozřejmě jakoby zvedá, ale je to po 5 letech, nebo jak dlouho už dělám MMA. A teď jako si v tom věřím a už jenom jako ambice i té cesty zpátky. A kdyby třeba po 10 letech vyzvali, pojď si rozdat? Ne, jako... já jsem právě teď nad tím přemýšlel, že kdybych si dal nějakou další pauzu, což asi nevíde, takže bych si dal jako zápas thai boxu v malých rukavicích těch MMA. A uvidíme, jestli to vyjde, ale chtěl bych ještě tenhle rok třeba to zkusit. No. Tak super, to je paráda. Dvě vlastnosti. Sebevědomí a pokora. Co je pro tebe víc? No. Dlouhá pauza? Asi ne, jako asi ta pokora. Jako člověk může být sebevědomý, ale prostě musí být pokorný. Musí člověk jako nějak... Prostě jako nemůžeš být úplně prostě namyšlený blbec a já se prostě pro mě jako ta pokora nějaká prostě k tomu patří, i k tomu sportu. Mm-hmm. Vím, že jako dneska jako je hrozně trendy být namistrovaný a nevím co všechno, ale máme tady člověk... Davida, kamaráda našeho společného. Čau, Dave. Zdravím. Ty víš asi, kdo má co vy, jo? Vyměníme za plný. Díky. Díky, díky. Je vidět, že jsi ležák a že jsi navíc kamarád. Tady má to už, takže víš, že ještě nikde je pro něj. Jak kdyby ležáky, je to chtěl. Pro mandátu a nikdo jinak, to je náš číšník David, náš společný kamarád, který vlastně Matouše dostal do tohohle podcastu, já mu za to moc děkuju. Jsme oba happy. Vrátíme se k tomu, takže pokora je důležitá, je nutná, ale to se pro mě jo. A to se ale si oni samozřejmě taky musí být. Takže jako vyváženost prostě. Tak člověk si nevěří, člověk si musí věřit třeba, když to vezmu z toho svého jako sportu, člověk si musí věřit na to soupeře. Protože to čerství, aby jsme to tady nezakecali, jsme na pivu s pantátou, takže tak na zdraví. Člověk si prostě jako musí věřit v tom zápase, to je jako, když si nebudeš věřit na soupeře, tak tam jako nemáš co dělat. Ale zase na druhou stranu nemůžeš tam vyřvávat, že ho smažeš a já nevím,
co ještě smažeš, to oni jako používají některé i horší věci. A takže tam musí být to, že prostě jako, nebo já to beru tak, že pro mě tam musí být furt jako nějaká v úzovkách úcta vůči tomu druhému, protože vím, že tomu obětoval taky jako ten čas, který já a tu dřinu. Takže v tom jako musím, jako, nebo uznávám toho soupeře a vzdávám mu jakoby tu nějakou, tu prostě jsem pokorný k němu. V tom a máš vlastně to tak, že jakoby někdy jdeš do ringu, nebo někdy už si zažil, že jsi šel prostě bojovat s někým, nechci, abys jmenoval, to je jasný, a řekl si toho prostě musím sundat, protože to nemá vyvážený tak, jak by měl mít, jako? Víš, jak to myslím? Jako, no, vyzýval jsem tam jednou kluka a ten zápas díky covidu nedopad a od té doby nemám jako tu potřebu, protože on mi přijde, že se jakoby nějak zlepšil, už jako ty projevy nejsou takový, že by mě to fakt jako štvalo a musel jsem jako říct, tyve, už jako je už toho dost. Takže je to taky jedna z věcí, která tě jako dokáže vyhecovat, toho chci kvůli tomu, že... Byl to jeden jediný případ, který jsem měl, že jo. Mám možná do toho... v poznámkách. Bylo tam nějaké hejtování? Jako... Bylo, no. A to bylo právě jediný, kdy jako jsem fakt jako... Jan Malach, Honza Malach. Tak. Ale já jsem přešel jako tu svoji hranici a říkám, ty, nikdy jsem se jako o soupeře neřek, nebo jako řek, ale ne, že bych psal jako z někde, důvodu, jasně. Tak, že bych psal někde na sociální sítě, tvé, ty se chováš jak debil, prostě chci tebe za soupeře, takže to byl jeden případ, ale od té doby, co vlastně to, tak mi přijde, že... A tak ono to bylo ale na základě projevy, toho, že ty jsi viděl nějaký boj, kde on se choval, no. Tak, a právě pak měl nějaký další, vyhrál a už to byl prostě úplně někdo jiný, jakoby ta jeho tvář se trošku změnila. Takže to byl jako začáteční, kdy to neměl, jakoby to neustál, prostě první vítězství. Třeba asi, jo, něco takový, jo. Ale... A pak pochopil, že ta pokora je taky potřeba, jo. Asi, jo. Tak to je super, to je hezký. Když by jsem ti měl dát na výběr, jako jak si udržet jakoby fyzičku, určitě ji taky děláš, tak jestli se půjdeš jako projet na kole, najet kilometry na kole, anebo se proběhnout? Já mám, jako takhle na fyzičku asi běhání, ale mě strašně kolo začalo bavit taky. Jo, jezdíš? Jezdím. Od minulého roku já jsem přišel o papíry před dvouma nebo dva a půl, a minulou sezónu jsem si právě koupil kolo a hrozně to chytlo. Jo. Takže já po Praze mě můžete vidět určitě někde na kole. Jo, takže máš tady zamknutý tady před dole. Tady, zrovna ne, ještě jsem nezačal. A jezdíš s rodinou třeba jako s manželkou a s malou nebo? S manželkou jsem byl jednou, že jsem byl v Krumlově, udělal si výlet a dceru jsem ještě nevzal. Do Krumlova na kole, jo? Ne, to zase ne. Jeli jsme do Krumlova, tam já jsem měl svoje kolo, ona si půjčila. Udělali jsme si nějaký výlet, nebo takhle, kolo, ona měla elektrokolo. A takže to bylo fakt jako v rámci tréninku? Pro ní to bylo to a já jezdím na normálním kole. A no a dceru chci teď tenhle rok, jako, že si koupím sedačku a bude jezdit se mnou. No. Super, takže jako cyklistická rodina. Hmm. Krásný. Už jsi teda zmínil, že papíry nemáš, ale láska k nějakému prostředku asi je, motorka nebo auto? Asi bych volil auto. Jo? Nejseš, že bys jako motorka? Zatím ne. Já to ani neumím, takže zatím jsem autovej. Jediný, co tak mám jako skútr, že jo, tak byl v Thajsku. Jsem jako zkoušel. Jo, po Thajsku, jasně, no. A brácha jezdí třeba motorky v Austrálii nebo... Jo, ten vlastně máka, něco jako ty krosky, nějakou krosku tam vlastně. Já jsem právě se někde dočet, jako, že brácha jako motorky docela, jo? Někde v povídání si to řek, nebo se to něm napsal. No, takže posílám nějaký vždycky různý videa, jak tam dělají prostě blbosti, takže brácha vlastně má krosku, no. Mně to vypadlo. Když budeš mít volno a budeš mít fakt jako čas, což jako každý si myslí, jo, to je ten MMA fighter a má spoustu času a peněz a je to, ale když teda na ten čas, jako, že bys měl fakt jako čas pro sebe, tak seš ten člověk, který si vezme knížku, bude si číst, anebo třeba PlayStation a mydlíš, jako jdeš nějaký hry? Ani jedno. Vůbec nic. Já to uvedu na pravou míru, ale já knížku, já se k tomu nemám dokopat a sednout se a dát se jako klid tomu číst. Aha, tu pohodu. Takže já jedu audio knížky, aha. Takže já zabijím dvě mouchy jednou ranou a já jdu se psem a u toho poslouchám audio knížku. Fakt? A PlayStation nemám vůbec, protože se bojím toho, že když to budu mít, tak si k tomu sednu a budu to třeba 6 hodin a nikdy jsi to nehrál, nebo jo?
No, hrál, to bylo 12, když jsme měli PlayStation 1, to bylo poslední hra, kdy jsem hrál. MMA Fightery nebo byl? Ne, měl jsme NHL 98 a FIFA 98. Jo, takže klasický, tak to je Nagano, ty vole. No, to, takže to je kolik, takže to už je, to je přes 20 let, no, tak 24, to mě nebylo, 24. To mě nebylo 12. No, tak to je masakr. A u té audioknihy, vyzkouším, abys nám tady nedával bulíky na nos, ale nevěšel, co teď posloucháš, nebo co si poslouchal poslední knihu? Počkej, já nevím, jestli řeknu správně, ale Důmyslné myšlení, jak mi všechno uprdele. Jo, a kde to napsal? Tyjo, to autora nevím, ale je to super, to si fakt poslechněte. A co to je? Jako... Je to takový, jakože, jak prostě mít ten život si poskládat a mít to prostě všechno na háku. Kdo to čte? Kdo to čte? Zajímáš se i o to, či je ten hlas, jako baví tě to? Protože podle mě... Je fakt znát, že jsem třeba už knížku přestal poslouchat, protože mě štval ten hlas. No to právě... Takže to... A to je chlapský hlas, to točte. Jo, já jsem měl zatím všechny chlapský hlasy. Ale jako... Takže jsi neměl žádnou nějakou to... erotickou knihu. Oni už pozor, už jsou i tyhle ty věci. Aha, tak to víš, co se k tomu ani nedostal. Já jsem to četl, jakože to je jako obrovský trendy někde v Americe. Už jsem to s nějakým hostem probíral ve svém podcastu. Myslím si, že s Jitkou Balgovou, s malířkou, jsme do tohle z toho zabrousili, že jsou teď hrozně moderní ty vlastně takový ty soft porno e-knihy. Mm. A tam si nedou představit, že by ti tam vzdychal jenom chlap, no. Takže tam je tomu to asi... rozumím. To bylo asi... to bys to vypnul zase dřív, než... to bylo asi jako ty dubbingy, jak byl, že jo, když jsi ten první dubbing. Jo, v té době, co jsi hrál ty ten PlayStation, tak bylo takový, můj bože, jo, můj bože. Já jsem tady Helmut, jdu opravit to, aha, jsi moc hezká. Jo, tak to je takhle doma, no. Takže to dělá hodně, viď, jako ten hlas, jako. Jo, určitě. A tuto knihu, jak jste říkal ještě jednou, tu knihu? Důmyslné myšlení, jak mi všechno uprdele. Jo. Ale musím říct, že dvakrát už jsem poslouchal Moc přítomného okamžiku a tam mi baví, jak obsahově, tak i vlastně ten hlas mi vůbec nevadí. A to a vůbec super. Nezjišťuješ, že to mluví? Ne, to zase jako na to. Já třeba na tohle jsem úplně analfabet, když koukáme doma na cokoliv, tak jako kdo to mluví, tak já se ten toho člověka jako představím, ale nedokážu to jméno. A Market jako manželka to hned jako střílí, jak soukávu. Tak to já vůbec nevím. Ale jsou teda herci, kteří mají hrozně příjemný hlas a pak jako je úplně jiný jako level. No, to je. To 100%. Takže tenhle ten typ je fakt jako dobrý na to, až pojedu do Plzně, tak se tam pustí do uší. 100%. Super, ok, díky. Doporučuji. Pokud už teda, kriminálka, komedie. Komedie. Jo. Nejseš ten, který jakoby má rád ten To ne. Máš dost týpů. Já radši se, mám jako taky to, že vypnu a radši se jak fakt večer, pokud jsem toho nosa taky utáhne, tak se radši jako fotovka zasměju a mám prostě jako pohodu. Nechceš jako být v napětí ještě navíc. A hlavně nemám rád, když ještě třeba přemýšlel tu filmu. Jo. A právě já třeba v té poslední dobou nemám vůbec třeba, dřív jsem to měl, že jsem koukal na filmy s titulkama. A teď já prostě, jak jsem úplně vyřízený, tak prostě, že ještě soustředil na to, že to musím číst, tak jedu dubbing, no. Jo, takže... Za co se omlouvám, no, já vím, že to je prasárna, ale bohužel, no. No tak zase... Nemám na to náladu. Ne, tak jako je to, číst. Je to kvůli tomu, jak ty říkáš, potřebuješ si odpočinout, zrelaxovat, tak proto, ať tam něco hraje, ono u toho stejně potom většinou usneš, jasně. Když jsi utavený. Tak. Jasný. No a teďkonc do osobního života, blondýny nebo brunety? No brunety, já mám doma brunetku a já musím... Jiného, no ale jakoby i jsem se vybral jako přítelkyni, která prostě, no, teď už manželku a je bruneta a mě to vždycky táhlo. No. Snědý brunety, já mám doma snědou brunetu. Takže ty vole, krásný ideální. Život. Pořídil jsi to tak, jak to potřebuješ. Poslední otázka je pro každého stejná, jestli už jsi viděl můj podcast, tak co bylo dřív, slepice nebo vejce? Čeká otázka, ale asi slepice, no, já nevím. Ale musel být vejce nejdřív, takže ty to... tak na to se nějaký, byl nějaký pulec, podle mě, no. Pulec, to jo, vidíš, to je taky hezká odpověď. Tak celkem jsme prosvištěli krásně to povídání a já už jsem tady měl připravený nějaký témata, protože jsme měli spolu domluvený termín nějaký, pak jsme museli zrušit, protože ti přistal to, co tě vlastně živí, ten tvůj zápas. Mimochodem první zápas, který jsem sledoval, se ne jako živě v televizi, ale jenom online jako komentář. Co se děje? A díky tomu mě napadla hezká věc. Jako. Ty, když ten zápas proběhne a skončí, tak samozřejmě jsi na nějaký vlně,
je dobrý, když to je euforie, co teda jako mimochodem musíme všem říct, kdy to bylo, 26. března se byl, je to tak? Jo, teď to bylo teď, a vlastně jsme měli první, v únoru jsme měli termín, podle mě. No, a to bylo vlastně, já jsem to nějak trošku kvůli přípravě, že jsme nějaký to natáčení s Oktagonem. Že bys ani nemohl moc jako lentat. To je právě ono, že teď je dobrý, že mám po tom zápase, ještě jsem to říkal, právě jsem si psal, že hele, bylo by to duben, a já ti píšu, hele, super, tak to bude po zápase, tak se aspoň můžu toho povídat. A navíc jsi podovolený teď, přesně, jsem podovolený, až to došlo, že po vítězném zápase, takže, no, takže je co tady zapíjet. Takže to můžeme oslavit, tak. Přesně tak. A já jsem si tady právě připravil, mě napadlo, tyvo, jako, aby ty lidi dokázali pochopit to, jestli ty dokážeš vnímat ten průběh toho zápasu. Jako víš to? Jo, dovedeš určitě. To? Mm-hmm. Fajn, takže tvýma slovama. Půjdem? Jako minutu nebo jako část po části a ty mi tam dáš nějaký komentář a já přečtu to, co tam psali, jestli si nevymýšlel. Je to ready takhle za tebe? OK, takže začalo první kolo. Jak to začalo? Vím, že přistál jako tvrdý rány i od soupeře, ale ta aktivita vlastně byla na mojí straně. No. Takže jako oba dva jsme začali jako tvrdě. Začalo se z ostra. Ada strefil ránu za ucho, kohout kontroloval kolenem. 0,22. To tak, a spal to už přesně, on mě nějak, on dával ránu a já jsem ho z toho chytil vlastně do toho klinče, to je vlastně ten boj na to blízko z toho tajského boxu, co mám, a dával jsem koleno. Takže jako tohle je dobrý. Ale to takhle, já už to, teď už je to zkreslený, protože já už jsem to viděl už i na tom videu. To dokážeš, jakoby, tak, takže teď už vím, že jak to zhruba povídal. A máš rozbor těch zápasů nebo ne? Jako, rozjíždíš to? Jako, ne, jako kouka, samozřejmě, koukal jsem sám, jak to jako probíhalo a co zlepšilo. Máš to tak. Zkreslený jako reálu, prostě najednou ty ve konec a řekneš, ale ty, co tam... Jako, když bys za mnou přišel třeba 2 hodiny po zápase, tak ti skoro neřeknu nic, to si fakt člověk nic nepamatuje. A fakt to člověkovi až nabijene s tím, že to vidí. Jo, takže... A nejlepší bylo, nebo to, ono to jako nejlepší, ale protože teď mi neurochirurgové, a nevím kdo, tak by mi dali facku, ale měl jsem zápas v Foutu Areně, dostal jsem knockout a vycházím z klece a říkám trenérovi, jak to dopadlo? A on, prohráli jsme dneska, bohužel tohle, a já, aha, za minutu, a jak to dopadlo dneska? A on, no, prohráli jsme, jsem jí to už říkal. Jo, za minutu znova. Pak jsem vyšel nahoru, tam byla manželka, tak si něco a podíval jsem se na to a fakt, pak až teprve třeba 15 minut potom jsem fakt zjistil, že jsem na ten zápas, že jsem to naběhlo, tak, že mi to naběhlo zpátky, jako co se fakt stalo. Takže jako vrátilo se ti to? Jako? No, vrátilo, ale člověk tak, nemá takovou hned... Tam je to asi o tom adrenalinu, ne? Že se šel smutný. Adrenalin, hele, tam byla i ta rána, ale... A vnímáš tom, to, co se děje jako kolem, jako je ta atmosféra, všechno jako jo nebo ne? Tu atmosféru nevnímám, já jsem v takovém jako ani tunelu. Ani předtím, když nastupuješ, tak to asi... Ne. Ne, jo, vůbec, jo. Já se snažím fakt být v tunelu, že se soustředím na to, abych přesně začal hlavně pracovat od toho prvního kola, protože já jsem byl takový, že většinou těch svých zápasů jsem byl takový ty první kola vlažnej a pak jsem, že jsem byl takový jak maratonec, že jsem se jako až potom začal pracovat a tohle jsem jakoby začínám jako v tom zlepšovat, že fakt už i s tím nástupem se snažím fakt koncentrovat na to, abych byl aktivní od začátku a nevnímám vlastně. Takže takový ty filmy, jak on vidí tu manželku, jak tam vole pláče. Jo, no tak to vůbec no, nevnímám. To je jasný. Dobrý, další zápas byl 1:05. Po minutě. To si myslím, že já jsem mu dal úder, dal jsem mu i pak na břicho. Ale pozor, to, tady píšou, jako aby to ty lidi vnímali, tak třeba, že se nic neděje. Pak to, až takhle, aha. Takže a to první 1:05. To první kolo bylo aktivní, takže tam se něco dělo určitě. Oba borci po akčním úvodu lehce zpomalili. Aha. Nyní si testují vzdálenost a naznačují výpady. Takže chvilku jste znudili asi ty lidi teda, jestli jsem to já pochopil. Já si myslím, že ne, to bylo ale dobrý. Ale 1:28, po 23 vteřinách a teď možná asi bys mohl jako do toho vstoupit. Tak to možná byla ta moje kombinace, že jsem prodloužil kombinaci. A no, trefil jsem ho. Kohout trefil pravý loket. Nyní jsem... se ale musí bránit pokusu o strh. Jo? Máš to tam jako fakt, že se to tam jako dostává teď, když jako jsi to viděl? Jako, že opravdu jako si projdeš to? Tak jako, když mi takhle jako neřeknu, jako
Minutu po minutě, ale vím, a ty si jako opravdu, to, jakoby třeba, aby si vzal to video a sjíždí, jako, učíš se z toho, jakoby, když víš... Jo, to je jasný, určitě. Mě ty třeba na tom tréninku strašně štve, protože on mě vlastně trefil tou pravou rukou a roztrh mi to obočí. Tak teď jako se snažím, jako, abych i reagoval na tom tréninku na ty výpady, protože většinou se začíná jako levou rukou nebo přední rukou, to je, u většiny je to ta levá. A právě teď jako na tu stranu jako uhybat do tý, na tu pravou ruku. No, no hele, ale 2.23, jsme ve středu klece, kout začíná být aktivnější a zasypává soupeře kombinací úderů. No a... tak to je ono, jak jsem myslel, to, že jsem žil přes to břicho, až jsem to prodloužil, že jsem tam to, no. A máš to jako tak, že jste připravený, prostě to je jeho slabina, půjdu do tohohle z toho, musíš to tak mít asi, ne? No, samozřejmě člověk má jako taktiku, ale já jsem právě teď hodně jako se snažil rozehrávat to na ty pásma, že střídám hlava, tělo, aby nevěděl, to soupeře, no ale hlavně, když dá člověk úder nahoru, tam on zvedne ruce, trefíš tady a on dá se dolů a zase odkrytý tady, takže teď se snažím právě střídat ty pásma. To je docela inteligentní, jako, nejsme v ruce, no. Tady Ada se zase pokouší u klece ostrh. Kohout stojí jako přišroubovaný, takže tam jako si měl ještě dost cíly a on teda chtěl vyloženě bojovat na zemi, jo? No, protože vlastně už cítil, že jsem ho natrefoval, že to asi bolí, tak se chtěl jako dostat na tu zem. Tak se to nakonec Adasovi povedlo, soupeře nadzvedl a po pletivu jej posadil na zem. Takže tam... To bylo tak minuta do konce, jsem se mnou. 3.38, no. No, zhruba. Arda sedí Kohoutovi na nohou, brání mu tak v pohybu, jenže zároveň si musí dávat pozor na lokty. Takže ty prostě se snažíš ho se z toho nějak vyšroubovat. Tak já jsem hlavně, dobrý, on třeba je bodovaný to, že dostanete toho soupeře na tu zem, ale když pak na té zemi nic neděláte, tak vlastně mu to jako k ničemu. Takže já se fakt, i když mi jako strhnou, což se podaří těm soupeřům občas, tak se snažím prostě jako nabodovat i ze spoda ty pozice. Prostě být aktivní. Být furt aktivní, přesně tak, mít na vrch. A potom ten konec toho kola, jak jsi to cítil? Jako byl, měl fakt návrh, že tě... Neměl. Jako dostal mě tam, snažil se, ale on nic nedělal. A ještě dokonce tam vlastně v tom komentáři to tam i říkal a on říká, it's OK, on je unavený, on něco takového tam říkal tomu rozhodčímu. Já říkám, co tam meleš, ty, já nic nedělám, protože mě nic neohrozuje, tak co bych se jako snažil, že jo? Jo, on to řekl jako, jo, přímo. On to říkal tomu rozhodčímu, no. Tak, jo. No, on takže říkal, tady, it's OK, it's tired. Tady se píše, Ada se Kohoutovi v zádech, už ale nemá čas ani prostor o nějaký pokus o submisi. Mm-hmm. Takže prostě tam si... Uškrcení, takže, no. Takže tady přímo... Uškrcení, jo. Takže tady přímo jako vyznělo to, že prostě jenom jste se váleli. No, já jsem byl u toho pletiva. Já jsem byl na tom pletivu a čekal jsem. Ale až to skončí. Ale je pravda, že jsi čekal ten konec toho kola, jako, že jsi chtěl, aby to skončilo? Kdyby bylo potřeba, tak já bych začal něco dělat. Ale tím, že on nebyl aktivní, tak jsem se ani nesnažil a zbytečně se nevyčerpával. Jasně, tak to chápu. Konec prvního kola, v pohodě. Začalo druhý kolo. Jak začalo druhý kolo? No, já jsem do něj jako vletěl, chtěl jsem do něj prostě vlítnout. A, tady přesně to, co říkáš, chceš mít aktivní začátek a to. A hlavně jako viděl jsem, že mi vycházely některé ty kombinace a když jsem prodlužoval ty svoje kombinace, tak to vždycky jako nakoupil, takže jsem se snažil. Tady teda píšu, to že jsi jako vystartoval do kombinace. To bylo právě od trenéru. Dvakrát soupeře líznul, takže jako bylo to jenom lízačka, nebylo to zase úplně to. A nedal žádný opravdu tvrdý úder, jako takhle to bylo jako skutečně. Jo. Ada zkusil kop na hlavu, Kohout se včas unikl a sám se pustil do protiakce. Jo. První krev byla prolita. To je ta zadní ruka, jak jsem říkal, že mě roztrhl to obočí. Minuta 40. To jsem dostal zadní úder. Na Kohoutově hlavě se objevil kat, zřejmě po krátké pasovačce ve středu klece. No, on to byl po úderu a on to začal až po chvíli, jako to začal týct. Takže jasně. Já jsem právě, jak to skončilo, tak já jsem vůbec nevěděl, z čeho to bylo. Jsem se tam zdrcel hlavama, jak jsem se to bylo z toho, ale když jsem pak viděl to video, tak jsem viděl, že která rána to byla. Takže najdeš to, jako ten moment, kdy to dostaneš. Jsme na zemi, kde celou akci přesunul Kohout, ten to byl nepoverný takedown. Takže ty jsi jako ho chtěl sundat na zem, jo? On nějak kopal, já jsem zachytnul kop, podmet jsem ho,
a dal jsem ho na zem a právě jsem se snažil aktivitou nabodovat. Aha. A pak jsem stával. Nemělo to dlouhý trvání, byli jste na zemi jenom 40 vteřin? No, chvíli, já jsem tam dal nějaký loket, trhnul jsem ho, tak říkám, že vstanu. 20 vteřin. Tak jsem vstával. Takže to bylo tak, že kdyby si chtěl, tak bys ho udržel. A viděl jsem, že on má nějaký fialový pásek brazilským, takže jsem říkal, že zbytečně nebudu jako... Se vysilovat. No a hlavně jako nechat se třeba nachytat na nějakou páku, tak jo, jsem okay. Radši vstával. Takže to tak je, že o něm víš prostě na zemi, zbytečně jo. Se nebudem, OK. Nemělo to ale dlouhé trvání, vše se vrátil do postoje a tam trefil Adas. Takže tam se dostal jako jo. To už nevím. Ale jo, dostal se tam. Kohoutova hlava docela silně krvácí, vypadá to, že začíná být trochu unavený. To kecaj, vole. Kecaj. To možná já slyšeli toho Fréda, jak to říkal tomu rozhodčímu, okay, že už je hotovej. 2.40 tohle komentář, jo? A najednou 3.30, velký zvrat, a to jsem v tu chvíli jsem si říkal, tak budeme mít co slavit a pořádně se napijeme, až budeme spolu. A je konec. Tak tohle byl nečekaný závěr. Povídej, jak to proběhlo. No, já pak jsem viděl, vlastně někdo to mě označil na Instagramu a dal tam vlastně tu kombinaci. A já říkám, to bych ani kdybych chtěl, bych to nevymyslel takhle udělat. Aha. Já jsem si to, my jsme byli u sebe a já jsem se ho ramenem odstrčil a hned jsem tam šoupnul loket a on vlastně jak odcházel, tak to chytil s tím pohybem a sedl tam úplně krásně ten loket. No. A výkonečně? Loket padnul, on spadnul na zem, dostal dva údery, byl mrtvý a v tom jako jdeš po něm ještě, když leží prostě, chceš ho zneškodit? Tak je to, zápas končí, až tam přijde rozhodčí, no. Takže kdyby to rozhodčí neukončil? No já právě, protože tam byl zrovna rozhodčí, který mě tam minule docela jako dlouho nechal vytavit s tím soupeřem, říkám, ty zase budu dlouho. Počkej, vytavit do vítězství nebo jako? No, že jsem ho tam měl na pleti, on se nebránil, nic nedělal, jenom tam stál. A já jsem třeba 30 vteřin ho tam loktoval, kolenoval a on to nechal dlouho jako to a teď přesně první dostal ten loket, vím, jak spadnul. A říkám, ty zase tady voborníka, já říkám, ty mi tady nechá to. Doufám, že to sleduje pan voborník. Jedna, druhá, vidím prostě to mrtvý tělo a jak už tam padá, říkám, ty uf. Nebo jakože mě to nestálo tolik sil. No. Jasný. Krásný, takže to je konec, Matouš vyrazil do útoku, soupeře trefil nejprve kombinací levé, pravé. Mm. Máky údery a pak přidal přesně... přiskočený loket a Adasa doslova uspal. Tak. Konec, výkon vyhlášení, večera. Výkon večera, krásný. A tady jedna věc, kterou jsme vůbec nezmínili, ten zápas měl být úplně jiný. Ty jsi měl jinýho soupeře. Jo. A co se mi líbilo tady, že tady napsáno, v pozápasovém rozhovoru si Matouš Kohus jasně řekl o Mateuše Legerského. Legerský, ano. Legerského. Se kterým se měl původně utkat a Ondřej Novotný mu jej přislíbil možná na léto na Štvanici. Jako to fakt platí? Budeš no, čekáš? Já právě jako doufám, že jo, že první zpráva byla, že má něco s ramenem, nebo tak už je to samozřejmě zraněný. Pak mi právě Novotňák říkal, že má něco s ramenem, že už to měl dřív a že se mu to fakt zhoršilo v ten týden zápasu, co se změnil soupeř. A řekl jsem si o něj a myslím si, že tomu ta Štvanice by jako slušela. Už jsi se byl jako v Čechách takhle jako velký, jako jo, velký jo, zápas? Jo, jako... právě na Štvanici. Já jsem první můj zápas v OKTAGONu byl na Štvanici a ještě když to byl úvodní zápas večera a ten se jako ještě vydařil, fakt jako jsme s tím soupeřem udělali jako super zápas, takže já na Štvanici mám dobrý vzpomínky a strašně rád bych se tam dal ten zápas. No. Tak skvělý. Takže... A časově by mi to hlavně sedělo, protože oni samozřejmě chtěli, abych šel... Ale možná, jestli to fakt vyjde a budeš na Štvanici, tak že bych si dal premiéru a šel se pojat na boj. Všichni jste zvaný. Tak to bylo skvělý. A oni jakože do Německa, to je někdy v červnu a říkám, to je brzo, já aby šel přesně z té diety do diety a neužil si jako nějaký volno, že byl jsem teď na těch horách s dcerou a jsme tady. A povídání, ale oslava nějaká musí být. A my máme ještě teď, v víkendu máme prase, budeme dělat, takže jako chvíli pauzičku a pak toto. Počkej, tak to je ale nefér tuto. Tak já jsem otočil. Jo, ty máš ještě mladý nohy, já to chápu. Děkujem, ale je vidět, jak se o Matouši, ty se o něj staráš, čeče. Ještě, že má tu brunetu. On nechce dostat na hubu na tréninku. Chodí k tobě trénovat, jo? Jo, už začal. Proto je tak ošklivý. Dáváš tréninky?
Jo, jo. Jo, už. Vlastně, jako přesně, jak si už to tady nějak zmiňoval, všichni si mysleli, že máme hromadu času, spoustu peněz, tak on to prostě jak není. Takže jeden příjem samozřejmě z zápasů, ale ten druhý je, nebo druhý je z těch soukromých tréninků, co dělám, a třetí jsou nějaký jako sponzory, co mi pomáhají. No. Jasný, jasný. No, tak ono takhle, dostaneš se potom na určitou úroveň a pak už to jsou asi zajímavé peníze, nebo... Ono i ten výkon večera je jako obohodnocený nějak, jasně, ne? Jasně, 2000 euro jsem dostal, což je krásný, ale takže dostal jsem jako zhruba, moje výplata je taky taková, takže no. Jsem dostal jednou tolik, no, ale vím si, že máš 3 zápasy nebo 4 za rok, no, jasně, tak vydělat no. Jako milion za rok, není to, když se člověk rozpočítá, není to tolik, no, ne, tak co až, dá do té přípravy. Až to bude 20 000 Eček jasně, za zápas, jasně, tak jasně. To bude lepší. A jak se k tomu člověk, jako já jsem absolutně analfabet, už jsme si řekli, jak se k tomu propracuješ, jako, aby si byl opravdu... Jako těma výkonama, no. Jo? Mm. Já jsem se někde přečet, že jsi jako 4 v té váhové kategorii, nevím, jakým způsobem. Ještě to neposunuli, takže nechci předbíhat, ale právě ten legerský měl být 3. A tím, že bych, a on byl bývalý držitel titulu, a kdybych ho právě porazil... To jsem taky úplně, ty, promiň, ale to jsem z toho úplně mimo, jako držitel titulu v oktagonu, nebo... Jo, jo, jo. Vlastně, když začal covid, tak vyhrál pás oktagonu v lehký váze a pak byl vlastně covid a nejdřív byl problém, že on se nemohl dostat sem, pak byl zraněný něco, tak díky, že po roce nečinnosti toho zápasníka, tak je mu titul odebraný a získal někdo jiný. A od té doby on vlastně měl zápas jako čím, v oktagonu. Měl nějaký zápas a mezi tím, co on neměl, nebo jenom prostě byl si druhý? No, že měl neaktivitu. Když držel pás, tak ho člověk musí obhajovat. Jasně, tomu rozumím. Během roka. A on vlastně roka půl neobhájil. A kdo ho získal? Dali... Ta dvojka v pořadí teda? Jako, tak, že dali třeba dvojku, to s trojkou dali zápas. Dejte a si to o tak... to, protože tenhle o to přišel, jo. A vidíte o pás. A už jsem viděl, že jdou o pás, jo? Kolik ti zbývá zápasů, aby si šel o pás? No tak já doufám, že porazím legerského a půjdu o ten pás. Takže vlastně ještě potřebuješ mám... jeden zápas a půjdeš o pás, jo? A kdo, je teď, kdo má ten pás u vás? Ivan Buchinger. Ten teď bude obhajovat právě s Kejtou, který získal dočasný titul v O2 Areně. Takže oni vlastně teď rozdají o to... O ten určitý pás. A pokud porazíš Ligerskýho, tak to je vlastně ten, co vyhraje, bude tvůj potenciální soupeř. Já jsem myslím, že... No tak 100%, jo, jeden z nich bude můj soupeř, protože já vlastně mám teď 3 výhry a jako 2 super jako výkonem. A teď by to byla 4. výhra, tak tam už by to bylo jakože... Vždycky jsem měl hlavně soupeře, jako který byli žebličkově nade mnou, což tady jako nikdo jiný neměl. Uh-huh. A v té vaší váhové kategorii, co seš ty, tak kdo je tady jako pomyslně vémola, třeba dejme tomu? No to je právě ten Ivan Buchinger. A on byl ještě, že měl, on je vlastně jediný v oktagonu, kdo drží 2 pásy ve 2 váhových kategoriích. Jako o jednu vejš, jo? No, jednu má v 66 a jednu v 70. A to je tak, že dokud má 66, bojuje 66? A... Ne, on má oba 2 na jednu právě, to je ta zajímavost. Takže sundal 70-kilovýho, jako, nebo jak? Jo. Takže on kdyby šel proti 100-kilovýmu a sundal ho, tak jako může, jo? Může, ale to je samozřejmě nesmysl. Ale chtěl právě být jako první, snad i jako na světě, který by držel ve 3 a chtěl měl jít o pás 77. A jako je to reálný vůbec? Já si myslím, že tam by to nebylo by to reálný. Ne, protože tam už jako silově a to by jako nestačilo. Ale bylo by to zajímavé to sledovat. Ale bůh, jestli to stane, no někde ještě. A jako už to, že máte 2 pásy, tak to je unikum? Jako. No jo, určitě. Takže jako velký. A hlavně on je jako první v tom, reálně v tom oktagonu, který je, tak byl jako první, kdo to takhle získal. Já jsem se úplně, potěšte se zase napijem, ať nám to tady nepadá. To jsou hrozný rány, když padá ta pěna, to je potom škoda, viď, když to kluci takhle pěkně načepujou. Dneska to docela ocejpá, to povídání mi přijde teda aspoň. Tak ono tím, že mám tady pivaře, člověka, který má rád pivo, to je skvělý, ne, že teď máš to období. To, nesere tě to potom, jako když máš jakoby ten trénink, že jakoby máš chuť na to pivo, dáš si ho klidně, nebo vůbec? Jo, teď jsem fakt měl měsíc, že jsem fakt se hlídal, že jsem si ne. Jako teď, a před tím zápasem. Před tím vlastním zápasem. A to bylo, poslední pivo, který jsem měl, tak bylo s klukama na Valentína. Jsme byli právě v Poznani a oni mě tam odvezli kluci
a byl zrovna Valentín. A my máme právě ještě fotku, takhle všude srdíčka a my tam právě napiju. To bylo poslední, že se pak asi měsíc a půl to vycházelo, no, že jsem neměl vlastně pivo. Vlastně 26. jsem měl boj, takže no, měsíc a 12 dní. No. Takže to jsem neměl a v tom mi fakt chybělo. A právě to, všude se mě právě ptali, co jsem byl na těch rozhovorech, prej, jako miluješ pivo, dáš si to pivo a já říkám, ne, já už na Slovensku se normálně nespálím a počkám si do Prahy na pivo. A byl jsem právě tady u vás, tady byl, a pak jsme šli s kámošem k Tigrovi. Takže jsem si normálně fakt počkal, že jsem se tam nedal to pivo. To je obdivuhodný. A teď teda jsme se dostali do nějaký jakoby váhový kategorie vůbec. Jak to máš? Já jsem čet, musíš strašná řehole potom schazovat ty kila, ale pak to zase hrozně rychle naberete, mm-hmm. Že to je jako opravdu vyloženě jako... No já jsem vlastně, teď jako mi to hodně vystřelilo, než jsem začal tu přípravu, tak jsem měl asi 88 kila a chodím váhu do 70,8. Takže to je nějakých 17 kilo. Ale bylo to za 3 měsíce a ten poslední týden je, že fakt člověk odvodňuje 10 kilo. Nebo já třeba jám těch 9. Byl jsem na to teď trošku i zhejtovaný, ale byl jsem jako fakt hlídaný, že jsem si to hlídal. Jako co to znamená zhejtovaný? Jako že lidi psali... Ne, právě že... nějaká frajka ze Slovenska, která se věnuje tomu a píše o tom nějakou bakalářku nebo diplomku. Takže je to velký procento na toto odvodňovat, takže to pro zdraví není to... Ale my jsme právě i kontrolovali tím, že jsme hlídali nějaké jako činnosti srdce a podobné, že jsme jako byli v těch regulích, které by jsme jako byli jako zdraví v pohodě. Je to, ale je to furt jakoby už velký riziko pro to zdraví. Jako cítíš se jak má toho? Je to o tom, že jsi... Necítím právě. A to bylo právě paradox, že ona tam ještě dávala fotku z toho mýho vážení. A teď já se cítil nejlíp, co jsem kdy dělal váhu. Jo. Že fakt jsem ještě jako v straničky tohle, že to bylo jako fakt v pohodě. A šlo to je hezky dolů, takže... A kolik potom dotáhneš, jako to je jak dlouho před, a to je tím, právě, před, tím, to bylo... před tím zápasem? Jak je to dlouho před zápasem? 36 hodin, protože my máme vážení den ráno. Půl, den půl. Máme vážení v pátek ráno a v sobotu večer je zápas. Jasně. A já jsem vlastně, už večer jsem měl asi 78 kilo. Ráno jsem stál, měl jsem 80. Vlastně jakoby mojí takovou tu tréninkovou váhu, no. Kolem těch 80 kg. A co potom vážení, teda jako se nacháluješ, nebo jenom doplníš tu vodu, nebo čím se... No, vlastně na cukr se váže voda, takže vlastně jako na sacharidy, přesně já jsem měl ovoce, rejži. Ale pozor, nachystaný, voloupaný, no, připravený, ne, aby si tam... 100%, 100%. Z Thajska jsi nechal poslat. Já jsem objednal domů rohlík a říkám, a ještě jsem měl nějaký jako povinnosti, a tak říkám... Jako myslíš manželský? Ne. To bys asi nedal, ne, jako bys ušený, jako máš omluvenku, jako... No mám, to mám naštěstí, to jo? Už chápe. To za ty roky už se naučil. Takže už to neskouším. Ne. A dalo by se to vůbec jako před tím? Dalo, ale člověk fakt nemá jako chuť na nic vůbec. Jako... Počkej, ani na svoji krásnou manželku. Ale možná to bude sledovat, popatrně. Jako. No právě, jako, ale ona ví, že prostě fakt je člověk tak vyřízený a vysušený, že prostě je fakt nejiná. Tak ono to musí hrozný den, ne? To se trápíš jak svině. Ne? No. No, a přesně dobrý, přišel takový... rohlík a říkám, hele, já mám nějaké věci, prostě, no, jo, tady jsem to jenom připravila, tak jsem měl hezky připravený tohle, obecný voločky udělaný a tak, takže tak člověk se to pak doplní, no. Jasný. A manželka chodí na zápasy už? Jo. Jo a... Manželka vlastně nebyla, než začal covid vlastně, tak to už byla těhotná a od té doby vlastně nebyla a byla teď dvakrát a dvakrát jsem vlastně vyhrál knockoutem, takže měl si štěstí. Takže velký štěstíčko. Tak. A je to potom tak, že když jakoby jdeš o level vejš, tak zase ta odměna bude vyšší jako finančně, nebo to je furt stejný dokud? No mám asi pár procent tam jako je v té smlouvě daný. Jo? A je to o tom, že když jako ta šňůra se natahuje? Jo. Tak no, s každou výhrou má člověk jako větší procent. Jo? Kdybych prohrál, tak mám stejný peníze, jako jsem měl teď. Jasně. Tak to je dobrý, ale ne? Že jako to je motivace jako prasná. Tak, je to motivace, jo. V tom jsem. Jasně. Takže vyhrát 10 zápasů za sebou, tak jsi boháč. To po těch 10% z 2000 to moc není, nebo 2,5 jsem začínal. Takže já jsem nějakých teď asi 3000 euro. Tak to líp, jako třeba 15-20% za každý zápas. Ne, 10 myslím, že tam je. Jo. Dej jsem si úplně jistý, nechci. A teď máš řadu tří vítězství? Jo. No ale teď jsme zakecali něco, v tom oktagonu seděli nějaký vaše metra, undergroundy,
Já jenom bych na to vzpomněl. To a výzva. Tak k tomu pojďme se povědět o tom. Tam jsi byl velmi úspěšný v undergroundu, ne? Je to tak, to je vlastně, jak jsem ty říkal, že vlastně od covidu manželka přebyla těhotná. Začal covid a ty vlastně nikde nic, že jo, nesměl trénovat. Takže já si pamatuju, že začal covid a já jsem, jediný, co jsem dělal, tak bylo, že jsem běhal kolem baráku a jako aspoň jsem chodil běhat, tím jsem se aspoň naučil běhat, nebo ne běhat, naučil, ale mít to rád vůbec. A trénovali zvykne jsme. Zvykne si na to člověk, víš? No a trénovali jsme vlastně s mým trenérem, tak jsme dělali tréninky u nás na hřišti. A to ještě na zakázačku asi ne, protože to bylo, taky by se neměl spolu. No, vím, že nějak jako některé ty hřiště byly obehnaný, že mi říkali známí, já bydlím na okraji Prahy, takže my jsme tam měli jako klid. A právě to byla ta doba, a za mnou že občas kým jede na trénink právě Ondra Novotný a říká, hele, něco jako připravujem, možná to vyjde, nevyjde, tak se držu jako ve formě. Já říkám, dobrý, super. Já jsem si furt takhle nějak trénoval a začal právě underground. A byla tam rozhlasovaná pyramida, každý 14 dní zápas. Což já jsem zápasový typ a mi to nevadí, já to mám jako naopak rád, takže jsem stihnul 4 zápasy. A tam taky jsi musel držet tu váhu, nebo ne? Musel, ale bylo to vlastně, tam bylo vážení, to bylo právě úplně geniální, že tam bylo vážení v ten den toho zápasu. Aha. A šel jsem jako v uvozovkách o váhu kategorii vejš, takže vlastně ty, co byly 70, normálně v tom MMA, tak šel do ty 80. Jo, takže teď se zvešel, jasně, takže, teď už tomu rozumím. Tak, takže já jsem vlastně... To byla vaše, takže de facto to nasadili tak, ráno, že to byla vaše váha předvážení. Normální, tak, no, normální jo, váha tréninková. Takže já jsem vlastně nic, jak jsem se ráno nenasnídal a nepil jsem celý den, nebo půl den. A pak jsem vlastně vážil. No, kafe taky odvodňuje, ne? Kafe taky pije. Takže vlastně já jsem dal a měl jsem vlastně jeden zápas, druhý. Třetí jsem vlastně pak prohrál na body, ale ten kluk odstoupil a mě řekli, jestli jsem jako ready, takže můžu jít do toho finále. Takže kdyby neodstoupil, tak bys byl... Tak bych byl vlastně finalista v Čechách. A pak já šel vlastně, protože to bylo vlastně... Československo se to vždycky střílelo. Aha, 3 kola? 3 a přesně, a pak to čtvrtý bylo jako superfinále Čech-Slovák. Takže on byl vítěz Čech, musel odstoupit. Jo, vítěz Čech musel odstoupit. A proč pro zranění? No, tam to bylo hodně jako vyrovnaný, ale on měl nějaký jako zranění, takže pak vlastně už mi ten trenér jeho tak mi psal, jako hele, mezi náma, tak neutrní se z řetězů jako s večírkama a podobně, možná jako tě nasadí místo nás, protože je zraněný. No a mě nasadili, tam jsem, a vlastně jel jsem, to bylo už Brno a to bylo dobrý, tam už byli diváci a tam jsem jel na zápas se Slovákem, s Paradiserem a byl kurz 4,5 a vyhrál jsem. Na tebe byl kurz? Na mě. Na výhru. Takže jako fakt, takže, že jsi překvapil. No a pak právě mi píše kamarád, vsadil jsem na tebe, máš mu nějaký peníze, tak mi pak ještě vyplatil za to. Jo, ty jsi mu ještě doplácel, jo? Ne, já jsem jo, právě, on mi dal. Jo, dal. No tak to je dobrý, takže. Že jako kamarád zachoval, že tak říká, ale vsadil jsem něco, tak máš mi prachy. Jo, tak to je dobrý, to je hodně slušný. A tak to byl jakoby tvůj výrazný výsledek, tak tím jsi jakoby získal, vydobil nějaký postavení, nebo jo, tak, podvědomí. Přesně, a s tím pak přišla vlastně nabídka na to, že vždycky v létě oni točí Octagon výzvu, aha, což je vlastně obdoba Ultimate Fighterů v Americe, v UFC, že vlastně bydlej 4 Češi, 4 Slováci, bydlej na vile jedný a mezi sebou zápasíme. Aha. A s tím přišla vlastně nabídka a říkám, ty ono, a my se vlastně ještě v undergroundu... A to je jako od rodiny pryč. To je ono a mi se právě v undergroundu mezi prvním a druhým zápasem narodila dcera. Ty krásný. Takže já jsem ještě vlastně, já jsem od zápasu první zápas, v pátek to začala mít, že jí praskala ta voda, byl na tréninku zrovna. Mi vláhle to, jedem do nemocnice, tak já říkám, dobrý, jak já jdu za tebou. A v pátek jsem narodila dcera, takže v pátek jsem se dal panáka sám doma, jakože na zdraví malý. A v neděli jsme udělali, ne v sobotu jsme udělali nějaké vzlepění, v neděli jsem ještě zapíl taky, takže 3 dny jsem byl úplně na kaši. A v sobotu jsem měl zase zápas a já říkám, ty krása, no, vyhrál jsem,
že všechno jako dobrý, no a přesně, a přišla ta nabídka a říkají mi, no a teď jako, a říkám, hele, já nejdřív to musím probrat vůbec doma, jestli jako, jestli takže jsi ten člověk, jako, že to konzultuje doma všechno tohle. Jako jak co, ale tohle jsem věděl, že prostě jsem se nějak... Tak bylo to krátce po porodu, že? Tak, chtěl jsem se prostě jako, chtěl jsem jako pomoct. Jako teď bys nerozmýšlel, ty bys do toho šel asi? No, nebo jako samozřejmě bych jí to řekl, jako, co se o tom myslí a snažil bych si jako argumentovat, vždycky jako řeknu, vždycky všechno povídám s ní, ale snažím se jí vyargumentovat to, a ona, aby to pochopila, jako proč. Proč bych to tak udělal? Řekneš jí pro a proti, ona ti řekne svoje argumenty. Tak a já řeknu, hele, ale já se vám takhle, takže jako řešíme to doma. Takže tím získáš popularitu, jestli jsem dobře pochopil to v té výzvě, to je sledovaný asi, ne? Jo. A to právě bylo ono, já říkám, hele, trenérovi říkám, on se vzal ještě taky stranou do té trenérské šatny, já říkám, tyjo, co jsem udělal za průser. A on říká, hele, tady tohle se nabídka. Ale já jsem jim samozřejmě hned řekl, že se ti narodila, že dcera, chceš být jako doma, chceš potom po těch závodech a tak. Takže si to asi prober doma. Já říkám, hele, to je první jako věc, co já zapůjdu domů a zeptám se vůbec jako doma, co by ona na to, že budu vlastně tam, jsme byli 14 dní, možná 3 týdny dokonce na tom Slovensku. Kolik zápasů během těch 3 týdnů jste dělali? Jeden, ale on měl vlastně, to bylo asi každý 4 dny, tak byl nějaký zápas, že jeden, pak bylo semifinále, další jako se natáčení a tak, no. A no a přijel jsem domů a vlastně to bylo, to mě strašně jako překvapilo, říká, že to už jako tím, že jsem spolu, tak už ví, že to jako má nějakou popularitu a říká, to je jasný, tohle se to jako využijí a jeď, no. Takže vlastně já jsem zase narodila po měsíci, já jsem zase zmizel na 14 dní pryč, no. A výzva dopadla teda? Tam výzva já jsem vyhrál a pak jsem nemohl nastoupit do toho semifinále kvůli zranění ruky, takže já jsem odstoupil. Takže de facto, a to vás hodně jakoby provází tyhle věci, ne? Takže kdyby to tak nedopadlo, tak bys neměl jenom jeden zápas, měl by si dva nebo tři vlasy. Já bych měl tři, já jsem si věřil, že to vyhraju celé. Byly tam srolové, jenom nějaký sušinky tam. To vlastně ne. Nechceš to říkat. To vlastně ne, ale jako měl jsem přesně, věděl jsem, že mám jakoby, ať už kvalitativní tu jako navrh, tak hlavně i váhově, protože kluci vlastně, co tam chodili, tak vlastně všichni chodili ty 66. A já jsem jako jediný, kdo tam měl skoro 80 kg v té výzvě. Já jsem tam dělal asi 8 kg. Oni dělali 2-3 kg, schazovali a já jsem během vlastně dvou dnů jsem schodil 8 kg. Tam jsem se vážil jako před normální standardní taky pozici. Taky, den dopředu, ale já jsem byl jediný, který tam dělal 8 kg. Takže to už nebylo tak pohodový jako předtím, jo? Tak. Aj. Jsem se dostal, že máš rád. Vysoký ročně dnes na kosti, tak jsme tady přinesli ochotnáš. Yeah. To jste hodný, moc z Austrálie a věřím, že bude vynikající. Super, moc děkuji. Yeah, děkuji moc, jste hodný. To bylo takový malý překvápko od Čimona, to je náš jakoby, šéf a samozřejmě spojený s Davidem. Vůbec se nežiníruj, pust se do toho, dokud je to teplý. Dáš taky ne, se mnou. Omáčka čimičury, tak jak jsi to objednal. Ale ne? Jasně, já nebudu. Já ne, děkuju. Já schazuju, já zrovna schazuju a mám potom Ale abys pak nebyl nalitej, že jo? Ne, ale to jsme ti, abys to tady dokázal ohodnotit a navíc máme pro tebe připravený takový malinkatý překvápko, doufám, že... Aj. Yes, fakt jako se... já si pivo chvilku nedám. Já chci, aby se zprůběhnul, zatím si dá asi jenom Matouš. Děkuji. Nech si, mělo by to být tak, jak jsi to jako přál, ta úprava a všechno. Ta příloha v pohodě, takhle, když je to tak, jako ta zeleninka jenom... Jo, já to mám rád právě, no. Super. Vím, že miluješ grilování, vím, já že... Já bych nemaskal do toho, do ne, úplně v pohodě, už jsme zažili, Kuba Kovák měl taky jídlo u toho a jako fakt se nežinuji, opravdu klidně můžeš popsat, co se ti děje jako hubě. Je to teda to, co máš rád, ten tomahawk, takhle vypadá tomahawk. Jo. Přesně tak, máte kostičku pěkně hezky. Jo, tak to jsme rádi a můžeš potom to chimichurri přiblížit lidem, co to, je to vlastně de facto hodně jako olejový, ta omáčka jako je, měl jsem tady nedávno lidi, kteří vůbec netušili, co to je, takže děláš si chimichurri nebo ne? Vůbec. Necháváš to na pořádku? A říkal jsem právě, že už musím jako to zkusit doma, že on to ani tak dávno, já jsem měl poprvé a říkám, to je úplně výborný a mě hrozně se líbí, jak jsou jenom bylinky a vlastně olej. Jo, a k tomu masu dokonalý, ne? A super, přesně. Mám takovou jednu malou nabídku, standardně jsem tohle probíral vždycky s těma hostama předtím, ale já vím, že ty jsi jako velký fanoušek jelena a navíc miluješ grilování, je to tak nebo ne? Mm-hmm.
Jak se ti líbí náš grill? Já celkově vzpomínám, vlastně já jsem dělal ochranku v Deanovi, James Dean, a oni tam mají taky vlastně grill v té kuchyni. Ono to není vidět, protože vy to máte tady strašně super, jak je to, že to je vidět. Že člověk vidí do té kuchyně, tak to je taky jako pro mě, že se mi to hrozně líbí, že člověk vidí, jako, jak to ty lidi dělají a tohle. A tam ta kuchyň byla a tam už byl ten grill a je prostě to maso. A celkově to jídlo z toho grilu, tak má prostě úplně jinou chuť, jak to je to kouřený. Tady je všechno na dřevu, tady je fakt jako všechno na dřevu a kluci se to jako jest u toho. Fakt jako klidně, já budu povídat, budu mluvit za tebe, ale abych se teda vyžvejk. Máme tady takový docela hezký projekt, máme dobro vaření, že ty lidi, který nás zajímají, který přijdou na to povídání, tak já jim nabídnu takovou hezkou věc, že Marek Fichtner, určitě znáš to jméno, je velmi, velmi oblíbený šéfkuchař a fakt skvělý člověk a všem ho doporučuji a to, tak veme člověka do kuchyně, uvaří si spolu jídlo a pak se tady 14 dní prodává a z každého jídla jde něco na dobročinnost, máme dobročepování, to je pro lidi, kteří jsou nadšenci do piva, to by se taky mohlo týkat, ale vymysleli jsme teďko ještě s jedním z majitelů, že ti nabídnu tady jednu věc, kdyby si se chtěl postavit za náš grill a pozvat svoje kamarády, ať si přijdou na stejky a z toho stejku z každého by šla nějaká kačka na nějakou dobročinnost a ty by sis určil, kam to půjde. Takže nabídka od nás, nevím, jestli to je, netlačíme, nemusíš to přijmout hned, nebo něco? Ne, jako určitě netlačíte, už jenom kvůli tomu, že by to bylo nějakou dobrou věc, tak určitě jsem pro a vyzkoušet si jako takovouhle profesionální kuchyň, tak je taky super, takže to určitě Šimon, budu rád. Šimon, co nás tady, co ti přines to jídlo, muselo by to být teda bohužel, je to blbý, ale vyšlo by to na neděli, protože ten grill každý jiný den je tak neskutečně v busy, jako fakt, jako, že bys tam možná spíš překážel, i když co jsem si přečet, a to není tvoje první štace za grillem, je to tak, ty maso a kouř, je to tak, tak tam pořádáš něco takového. Takže je to na tobě, jo. Pokud někdo vydržel až sem se dívat jako do našeho povídání, tak budeme rádi, když přijdeš, domluvíme termín. Určitě. A vyzkoušíš si tady grilovat ty masa. Už jsi někdy dělal wagyu? Ne. Já takhle, to bylo právě to, tak ještě můžu k tomu vlastně undergroundu, tak vlastně na maso a kouř, tak za výhru jsem dostal wagyu. A musím říct, že já jsem 4 hodiny nebo asi 5 hodin jsem nejet a nepil, protože jsem tu chuť chtěl mít prostě v puse. Mm-hmm. Takže když už bych měl ty peníze jako vyhodit, nebo ne vyhodit, ale jako investovat do toho, tak bych nechtěl si do toho zkazit, že se udělám špatně. Takže fakt jako... Takhle, pokud budeš sem, pokud to přijmeš tuto, pokud jako to přijmeš tuto výzvu, tak bude vždycky u tebe někdo, aby to bylo, protože nechceme pustit nic nekvalitního. Tak. Byl bys hodně ta tvář, ale minimálně ta praxe, protože tady v momentě, kdy nám jsme se rozhodli, že budeme brát wagyu a že to opravdu, tak je to už jako drahá surovina natolik, že jsme museli, ono, a jsme si pozvali mistra kuchaře z Japonska, který nebo grilaře, který tady kluky jakoby proškolil, aby to fakt jako uměli a není samozřejmě úplně jednoduchý vždycky se trefit, jinak ta úprava je dobrá pro tebe? Dobrý, super, jo? Tady vidíte, skrvavý ještě, super. Takže tak jak to máš rád. Nabídka padla, budeme rádi, pokud to zprovozníme. Zkusíme. Ale mě jsem aspoň rád, že přesně mi to i, já jsem to taky chtěl od někoho, jako, nebo já jsem vlastně dostal k Vánocům, jsem dostal vlastně tak jednu na Fogio Camp, takže to se taky těším, ale že přesně, že vůdní od někoho tu jako vidět úplně přesně, jak to udělat a tak. No, když jsem to dneska prezentoval Šimonovi, jakože jsme se takhle domluvili s majitelema, že bychom chtěli prostě sem zase přitáhnout tvoje kamarády, tvoje známí a věřím tomu, že máš spoustu lidí, který maso baví, což je logický a navíc, jak jsi sám řekl, ty dobré věci pomůžou, protože v době, jak to vznikalo, tak to bylo všechno zavřené a já jsem říkal Jirkovi, hele, já chci taky nějakým způsobem trošku přispět jako na dobrou věc. A domluvili jsme se takhle, takže nabídka super. Padla, budeme rádi a slibuju, že když sem přijdeš na tu zkušenou, na to odpoledne se postavit a pozveš si ty své kamarády, tak tě naučí dělat to čimičury, tak jak ho děláme. No, to já budu rád, jině, fakt jako, nerad, ale já se fakt jako těším, že... Tak je to dokonalý. Pomalu se asi budeme blížit, aby se mohl v klidu najíst, aby to nestydlo, protože to je jako fakt... To je škoda. To je jak s pivem. To přesně tak, jako já už ho tady mám taky trošku ostuda bez pěny.
Moc děkuju za dnešní povídání, bylo to fajn. Počkej, když ty říkáš o té pěně, co mi řekneš k anglickému pivu? K čemu? K anglickému pivu, jak to čeji oni pivo. Hele, tak tam mají trošku jiný, jakoby za prvý, už taky to není tak, jako ty ležáky taky už umějí čepovat, jo. Tak jak mají Prazdroj, třeba konkrétně já mluvím o Prazdroji, protože na tom hodně pracuje, znám spoustu tipsterů z Anglie, jako výčebních, který sem jezdí na zkušenou a chtějí to tak dělat a už některé pivnice, konkrétně tankové pivnice v Prazdrojský, čepujou s pěnou, ale ty piva bez pěny, to jsou většinou jejich speciály, které se čepují úplně jinak, jo. Že to jakoby vytahuje z toho sudu, není to klasické čepování. Za mě vždycky jsme někde v nějaký kultuře, v nějakým národním, stejně jako kdyby když nám by přinesli pivo, který by bylo nahoru, aby jsme koukali divně, tak oni na druhou stranu koukají divně to, že to je s tou pěnou a musí si na to zvyknout, musí se to naučit a je dobře, že Prazdroj to šíří mezi jako no, jasně, internacionálně jakoby opravdu doširoka. Takže za mě skvělý. Když budu v nějaký zemi a budou tam mít něco jiného, netradičního, dám to, vypiju to, ochutnám to, ale vždycky se vrátím k tomu klasickému českému, protože já jsem Čech a mám to takhle rád. No a Morava? Hele jo, jako rozšířilo to strašně moc. Jako, no já vím, ale furt jsou takhle to. Jsou výčepní a výčepní. Mám spoustu kamarádů v Olomouci, v Brně, já, v Ostravě, kteří to čepují skvěle. Michal Prokeš, Rečimáša, Terska Petřovalská. Je tam fakt jako spoustu kamarádů a rozrůstá se to. A zaplet pámu, že si o to říkáme. Jo? Jo. Že ty jako hosti dokážeš říct, hele, takhle já to nechci. No, jasně. Takhle. Já musím říct jednu historiku. Jsem byl na soustředění v Orlických horách. A přesně tam točil tu čepici na 15krát a mi úplně říká, já srandu už. A ty jsme ho vyhodili, říká, co jsem, ty to tam točil, jak to má být, nebo jako ne, jak to má být, ale vlastně, aby to tak nějak vypadalo. A on ten vyčepí, já ho snad nebaví u toho státu, toho piva. No, hele, je to jenom o neznalosti a na druhou stranu zase ne každý pivo chce tu hladinku, jo? Že můžou být piva, které chtějí na dvakrát, na třikrát. A to záleží na tom marketingu toho piva, toho produktu. A když je hezky načepovaný pivo na dvakrát, že ta pěna je pěkná a ne žádný květa, když to není ta pivní onany, je to klasika, tak proč ne? Takže o tom to je. Za mě každý si najdeme to svoje, to, co máme rád a budeme super. Chodit tam, co to funguje a kde nám chutná. Přesně tak. Ty se v lidu pust do jídla. Zpátky v čase. Máme pro tebe hezký tričko našeho brandu, vlastně, který nám vytvořil jeden z majitelů. Máš to jakoby památku na dnešní natáčení, určitě ti ho dáme. A co je pro tebe hodně důležitý, rozdávám odznáčky, štamkařský odznáček, nebo si už ho náhodou nemáš. No. Nemáš. A na základě toho štamkařského odznáčku, vždycky, když ho budeš mít u sebe, tak dostaneš 10% slevu v každý naší provozovně, nejenom tady v Jelenovi, ale i v plzeňských restauracích, které máme. Takže jako, když si uděláš výlet do Plzně, je to trapný, že ti to takhle předávám. Jakože předávám. Simultánně, to je hezký, ale určitě to dodáme a to je to zvláštní, pak se podíváme, skončíme. No a kromě předání dárku, který vlastně neproběhlo, bych mohl poděkovat, ale to by bylo dobré, aby to proběhlo. Jo? Chci poděkovat klukům z produkce, že všechno to natočili a snímali tak, jak by měli a zvuk fungoval, všechno fungovali. Takže kluci AC Production, moc děkuju, jdete nahoru čím dál tím víc. A uvedu dalšího hosta a teď nekřič, že už jsi tady dneska viděl, protože ty teprve budou po tobě. Já jsem pojde. Těšte se příště. Jsou to manželé Lucka a Jirka Schlegrovi. Lucie Schlegr je vlastně Miss 2005 České republiky, která svůj životní příběh a svůj životní osud spojila s legendárním hokejistou České republiky Jirkou Schlegrem, který získal jak titul mistra světa, tak olympijský titul, tak velká legenda. Tak vlastně titul Stanley Cup v NHL a je to obrovská legenda. Navíc má ještě čtvrtý titul, byla vlastně Českou extraligu, takže po jednom sportovci přijde sportovec se svojí manželkou. A já budu jedině rád, že tady přivítám. Na konci... A já musím se znát na co těšit, protože já jsem tady potkal
Byla strašně upovídaná, takže máte na co těšit. Jo, bylo to hodně veselý, bude to hodně veselý povídání. A na závěr, Matouši, já vždycky předám jako to slovo tomu hostovi, takže tady ta kamera je tvoje a něco smysluplného, skvělého, cokoliv. Mám zadat poselství. Tak, přesně tak. Ne, já nevím, asi jediné, co mám na srdci, tak já bych řekl, užívejte života, protože člověk neví, kdy to skončí, takže užívejte života a snažte se mít co nejlíp. Tak, mějte se co nejlíp a ať už s dobrým jídlem, pitím, mít správný lidi kolem sebe, protože to vás pak tlačí dopředu a prostě tak, no. Tak na zdraví, na to se napijem. Mějte se krásně a zase za 14 dní na viděnou.